Já hraju publiky vlastně, že? Halo, je v tom... No, není. A já budem se přestřelovat prostě. Kam to hraje ten borec? Já chci přitáhnout. Kam oni najebe hlavu? Ne! Čo? Čo? Že někdo střílel. Kde je ten typek? Proč nestřelil pistol? Kouká, moje taky jebelej na hlavu. A! Pič, co mi dáváš? Pojď sem. Nice! Co? Ok, GG. Bohužel musel jsem použít harpunu. 10x lepší než brokovnice. Tak já si chci koupit takovou tu ohnivou snipu, kde ho najdu? Čete, kde je taková ta ohnivá snipa? No co, Flopper Island, kurva. Kam ani to nemůžete napsat. Obriku. Jeď, rychle. Kde ale? Halo? Kámo, vyhol se. Já ji musím mít zlikvidovat, Emilita. Já vím, že to je taková ta ohnivá snipa, já vím, však je. A tak těch u toho Steam je teda co? Když to není ta ohnivá snipa. Raketomet. Jo, tuhle jsem chtěl. Let's go! Oh! Kam to vypadá, jak sick. A mám málo nábojů, ale... Ok, to je dobrá jak svině. To vypadá mega hezky. Ale to bouchne? Jo! Ups. Nevadí. Střílí klingry. Ve... co? Jsem někoho nokl? Ukáže, to vyzkouším. Aha. OK, to zkusím. Ale rychle, hoz. Potřebuji se ještě nachytat ryby. Třeba nemám hápka, kurva. Kde je nějaký prut tady? Třeba bych někoho zajebat. Třeba nemám to, nic. Jsou šíle nějaký. Tady se hodím ty ledy, to by mohlo být dobrý taky. OK, nice. Legendární česta. Barel, nice. Potřebu. Let's go. No, ještě vole, proč tohle můžu mít v aréně? Ok, já si zkusím dát ten flopper a schválně jaký to je a vezmu toho biga. Ok, jo, je to stejný, no. A někdo mě snipí. Miau. Ok, to má 4 použití teda.
Nice, hitl jsem ho. Easy, hitl jsem ho. Nice. Let's go, bullet. Mě zachránili klingry. Ok, to actually je dobrý jak svině. Počkej, tohle jako i v kompetu, to doufám není v kompetu, tahle snipa. No vlastně to nenašetří 600 goldů. Nebo možná našetříš, ale to by ti trvalo. Je? Ono stojí 600 goldů, no to jakoby půlku bude trvat než našetříš, ale jakoby když to někdo našetří, to musí hodně nepříjemný. Ok, čete, chci dát no scope a styknout na někoho ten klingr. Ukáž, jde to? Jo, jde to. Ok, to chci zkusit. A potřebuji někoho najít, ale. Mám 100 nábojů, takže chillu s nábojema už. Je za 400 cihel. Chceš mě říct, že za 400 cihel můžeš v arenách střílet klingry? To si děláš píču, ne? To doufám, že ne. A může být 400 cihel, jsem ještě ani jednou neviděl. Kamal vypadá dobře jak svině, kámo, takhle na zemi. To je nějaký insane item. Ok, ale kde jsou ti dla zvatej psi, halo? A bingo. Kurva. A to už je last. No, tam vypadá, že bude tryhardit, kurva, nebo že bude nějak dobrý. O! Oh! Počkej, stykl jsem to? Jo! Stykl jsem to na něj. Ok, to je god legit. Ježiš. To musí jít nervy jak svině, představ si, že ti předtím prostě klingr na držku a nemůžeš nic dělat, protože to je na tebe styknutý. Kam utíká borec? Bráško. Počkej, s čím to střílí? Jo, on má tu Mandalorian snipu. Ne! O, oh, nice! Dal jsem no scope. Když to je taková sračka. Na jsem no scope, easy. Pojď. Já chci finish no scopem. Nice, no scopil jsem ho. Ok, to je legit go zbraň. Ok, to je dobrá zbraň, jak se mi nějak.